Takže lidi, vítejte u dnešního videa a dnešní hra se jmenuje Kingdom Light Gaming. Je to hra, kde jsme vlastně my, jsme nějaký týpek, já ho nazývám Bob, tady hned mává na nás a pak je tady divný drak, který vítá, podezřelé. No, takže my se teď tady díváme, jak tady vítá, krade babičky, všechno možný, bere lidi jako nadřízený, něco takovýho. No, teď jsme v lese. Teď jsme zase zpátky v lese, jdeme pěšky za naším oblíbeným kamarádem Floppy the Fish. Je to zvíře, něco připadá jako piraně a to je jedno. Potom je tady Freddy the Fox, naše liška. Potom je tady takový Skippy the Dolphin, taková divné zvíře, které lítá, vypadá tak dolphin. No, něco takovýho. A teď, ne, to nemůžeme udělat, my nemůžeme jezdit na tom zvířeti, jako to zakazuje příroda, to nedává smysl, prezidenti, no takže teď jdeme takhle, letí drak, no spíš utíká, protože je to srap, no takže my tady vysvětlím zvířatům, ale oni to nepochopí, takže dáme give us whiteboard, no takže continue, no takže, my, to jsme my, potřebujeme ten meč, vytáhneme, potom zabijeme draka a potom všichni budou šťastní a ještě já se stanu králem. Ale pane, proč zrovna vy? Proč zrovna vy? Co se vám udělal? Sklapně, ty jsi zvíře nějaký NCPčko, nebo co, jak se to říká. Ty jsi prostě postřílený zvíře, rozumíš? Dobře, no. No, takže teď zrovna jdeme. Ten vlk je asi rebel, nebo co to je, no, takže... Takže teď jdeme cestu, on furt čichá, až něco najde. To je trolečnosti, čichá k tomu meči, už to vyčichal. Tady máme meč, vyrobený taky z ametisty, dívím se, že to je ještě drží. Takže tady je drak. Aha, tak o toho je ten Skippy, ten Dolphin, nebo co to je, aby se na ní pokakal. Tak teď, nás budeš bát drak. Ne, ono nám to rozbilo, ten meč, to je game over. To je taková blbá hra, no tak nic, no tak. Dejte nějaký ty subscribe, dejte lajky, něco tak blablabla, nechte mě na pokoji, neptejte se mi, jo?